Tak Petře, rozcvič se, z Petra Vondráčka bude Lenny Kravitz. Jdeme na to. Tak. To je on. To je Lenny. To je skvělý. I wish that I could fly into the sky so very high, just like a dragonfly. I fly above the trees, over the seas, in all degrees, to anywhere I please. Oh, I want to get away, I wanna fly. The stars, the Milky Way, or even Mars, where it could just be ours. Let's head up to the sun, let your spirit fly where we want, just for the little fun. Oh, oh, oh yeah, I want to get away, I want to fly away, yeah. Petr Vondráček. Já teda musím říct, že Petra obdivuju za tu odvahu, že si nechal kolem sebe tohle tančit, protože já nevím vůbec, co dělal. Nic zvláštního. Ale bylo to krásné vystoupení. Já myslím, že tady Jakub měl Vánoce, Velikonoce a narozeniny dohromady, jo? Protože ano. Jakub fakt já bych chtěl všecko nejlepší k narozeninám. Poděkovat choreografovi tohoto vystoupení, protože narozeniny mě teprve čekají, ale dárek jsem už dostal dnes. Slečna, co tančila tady nejbliž u mě, myslím, že se shodneme na tom, co po mě dva prostě, furt do mě šťouchala a já, i když ta proměna je dokonalá. Lenny, opravdu jsem... Já ti rozumím. Zahlíd jsem tě. To vystoupení jsem zahlíd. Ale co se dělo tady, to bylo šílený. Matěj? No, tak... V první řadě mě trochu mrzí, že jsem si sebou nezal buřtíka. Mohl jsem si ho tady krásně opít. Měl jsem tady vohýnek nádherný, přímo před sebou, ale i přes ten oheň jsem viděl ten tvůj oheň, který byl naprosto vynikající. Absolutně geniálně si vystihnul třeba specifickou chůzi Lennyho Kravice, takový ten jako uvolněný, jako zůlenec trošku, jako paráda. Zpěv vynikající. Prosím tebe, mě by zajímalo, jak dlouho trvalo, než ti ty maskerky přidělali ty svaly strašný. Ty svaly? No. Ty svaly? No. To mám z Gimplu ještě. Ještě z Gimplu, já vím, že jsou tvoje. Z tělocviku. Ale já jsem vždycky věděl, že jsi jako krásný kluk, ale neměl bys takhle chodit pořád, člověk. Máš krásný sako, Matěj. Děkuju. Já mám taky, svaly z Gimplu doma. A Jitko? Petříčku, choď takhle pořád, strašně ti to sluší. A prostě rocker, ty jsi rocker, ty jsi geniální rocker. Fakt. Byl jsi vynikající. Fakt vynikající. Teď Lenny trošku roztál, počkej, hele. Takže blondětej Ken s modrýma očima je pase, nebo co? To už nezabírá, jo? Ale tohle je ale nádherný, jako, proč to sluší a zpíval si famózně, bylo to prostě fakt dobrý. Jo, děkuju moc, jo. Tak jo. Petr Vondráček jako Lenny Kravitz. Tohle nedělej.